Tak víte vás samozřejmě kapela San Johnny a my začneme písničkou. Dnešní večer vám zpříjemníme taky mixem blues, rock'n'roll. Začneme rovnou rock'n'rollovou písničkou, která je o pánovi, který zastřelil chlapa, který mu ošával manželku a vůbec se necítil provinile, ještě tomu říkal, že brání hodnoty a nezbylo mu, než se vydat na útěk před policií do Mexika s policejním autem za zády a o té jeho rychlé jízdě první věc, která se jmenuje Rolling Riding, titulní věc našeho CDčka novýho, který jsme vám přijeli představit. Takže kapela St. Johnny vám přeje příjemný večer. Thank you.
Díky vám, děkujeme.